Dobrý den, já jsem Honza Tomášek, věnuju se Eduroamu od samého začátku, jak Eduroam se objevil v Čechách vlastně. Dneska bych chtěl v té prezentaci povídat hlavně o IROPu. Na konci roku, když jsem psal shrnutí, tak jsem zjistil, že lidi z vysoké školy o tom jako nic nezjistili. Já se předem omlouvám za trochu hubatou formulaci, ale v podstatě šlo o to, že stát vypsal nějakou nabídku peněz, kde nabídnul školám peníze na nějaké věci, které oni chtěli dělat, a současně jako tam bylo nějaké hodnocení, a když jako přihodili Eduroam a ještě nějaké kytičky někam na strop, mi tu včera někdo říkal, nebo na střechu, tak získali jaksi víc bodů v rámci hodnocení a díky tomu to vyvolalo obrovský zájem o Eduroam, nebo aspoň z mýho pohledu ono to mohlo být mnohem víc. Nejlíp je to vidět na obrázku. Tohle je stav v lednu 2018. A když to přepnu, tak tohle je stav po tom roce té práce. Je docela, když se vrátím, tak je vidět, že v podstatě pěkně ubyly, nebo pěkně se zaplnily takový ty místa mimo velký města. Bohužel přicházíme, když se kouknete na ten střed na Prahu, tak tam přicházíme o spoustu hotspotů JMNetu, k tomu se ještě dostanu dál. Když se koukneme do grafu, tak tohle vypadá úplně bombově. Asi jsme narazili na zlatou žílu, nebo já nevím. Je to graf vývoje počtu připojených institucí od začátku Eduroamu v Čechách. A když se to trochu přizumí, tak bohužel jako přichází to, co nás trápilo celý rok, to je, že v podstatě od začátku roku se vůbec nic nedělo. Těch škol opravdu se připojilo minimum, nějaká aktivita začala až v srpnu vlastně. Vrcholilo to v prosinci. Nádherně je vidět, že tato komunita lidí kolem středních škol a spousty těch firm, které pracovali, tak nepracují o víkendy, a na tom grafu je vidět, že prostě od poloviny prosince se taky nepracuje. Přestože mnoho z nich psalo, jak si v rámci dotace musíme, nicméně o víkend se nemuselo, tak dále. V číslech to potom vypadá zhruba takhle. Asi k té terminologii možná v rámci té, tam používám IDP, SP. IDP je ten, kdo poskytuje identity, SP je ten, kdo poskytuje pouze konektivitu. Já jsem se v rámci toho projektu snažil většinu těch škol přesvědčit, přestože ten projekt byl psaný tím stylem připojte se alespoň pasivně, což bylo teda v rámci toho SP, já jsem se snažil většinu přesvědčit tak, aby se připojovali aktivně a měli šanci získat i identity v Eduroamu, tedy aby pro tuto školu to vůbec mělo nějaký smysl, krom toho finančního dopadu. Takže jsme zdvojnásobili počet Eduroamů, že jo, ze 132 jsme se dostali na 258 zapojených institucí. Hezkých 100% jsme dosáhli, ale tam je to v podstatě jenom takový vtip. V rámci pouze IDPček, to jsou instituce, které poskytují pouze IDPčko, o který v Eduroamu obecně naprosto nestojíme, ale v momentě, kdy dvě instituce sdílejí tu samou fyzickou budovu a jsou schopní se na rozdíl třeba od CESnetu, VŠCHT a ČVUTu dohodnout na jednotný Wi-Fi infrastruktuře, tak je mnohem lepší, aby Wi-Fi infrastrukturu provozovala jedna jediná instituce. Z těch 126, nebo k těm 126 IDP, SP institucím přibylo ještě dalších 25, který teda pouze poskytují identitu. Já doufám, že časem se jim podaří nějakým stylem nahlédnout na to, že to docela má smysl a podaří se to číslo zredukovat, aby prostě do Eduroamu pouze neinvestovali úsilí, ale mohli aspoň učitele nebo i žáky do Eduroamu pustit. Když jsem zakoukal na počet lokalit, tak jsme díky IROPu získali 206 nějakých pokrytých lokalit. Teď přichází ten JMNet, to je sdružení takový ta free Wi-Fina, která, když Wi-Finy začínaly v Čechách, tak to bylo free. Dneska už jsou to taky profesionálové, který pokrývají jižní část Prahy. Postupně vývoje technologie přecházejí v podstatě z 2.4 technologie na směrový 5-gigový spoje, který v podstatě už nemají naprosto smysl, aby vysílali i Eduroam, protože prostě to se jako nedá z telefonu pořádně použít. Bavíme se o tom, že bychom tu spolupráci nějakým stylem zachovali, ale je tam trošku potíž, že CESnet jakoby nemá příliš mnoho co nabídnout, jak si platit se nám za to příliš nechce a tím to končí. No.
Když jsem potom teda odhlídnul od těch lokalit, tak jsem přemýšlel ještě o tom, jestli by se mi povedlo identifikovat nějaký podstatný nárůsty ohledně uživatelů. Ten uživatel je z mýho pohledu identifikovaný MAC adresou svého zařízení. Tam mám 27% nárůst, potíž je ale, že Windows 10 a nový iPhone relativně agresivně randomizují svoji MAC adresu, když se připojují k Wi-Fi nám, takže to číslo je možná menší. Když se kouknu na uživatelský jména, tak tam mám 12% růst a ten růst je možná menší zase pro změnu, protože se začíná rozšiřovat použití vnější anonymní identity. No a když se kouknu na počet autentizací, tak jsme se dostali v podstatě, tam je 7%, to není nic, žádný podstatný nárůst. No. Pro nás ten... Pardon. To množství institucí, s kterými jsme jednali, pro nás znamenal poměrně netriviální zátěž. Přitom jsme, takže jsme vytvořili nějaké věci, které nám jaksi pomáhají zredukovat to množství komunikace. Nevím, jestli máte šance to přečíst, příliš ne. V každém případě vytvořili jsme web připojování eduroam.cz, kde se můžete na tom levém obrázku je přehledovat stav přes jednotlivé instituce, plus při kliknutí na jméno na tu instituci si můžete vypsat detailně, v jakém stavu ta instituce je. Tohle je jedna z věcí, která hodně pomáhá. Podstatný je, že jsme zrevidovali přitom tu dokumentaci a každá připojovaná instituce má potom v tom svém detailu odkazy přesně na místo dokumentace, kde se je popsáno to, co má vyřešit. Další nepříjemností při připojování Eduroamu je ten IPsec nebo RADsec, kterým se zabezpečuje rádius komunikace a v tom je nejhorší část získání certifikátu. Instituce, které jsou připojené k CESnetu, mají šanci nebo mají k dispozici certifikáty od TCS, což je skvělá služba, kterou byste určitě měli využívat. Pro ostatní jsme vytvořili samoobslužný CAčko, který v případě Eduroamu tomu TCS docela dobře konkuruje, protože se prostě přihlásíte, ono vám to řekne, jaký certifikáty si můžete vydat, kliknete, vydáte, okamžitě žádný další zdržování. Pro zredukování administrativy se nám povedlo se s CZNICem dohodnout na přebírání výsledků z toho webu připojování Eduroam.cz do webu Standard Connectivity, které je součástí hodnocení připojení těch jednotlivých středních škol. Tam, když z té školy se připojí, tak ono to řekne, že mají DNSSEC, IPv6 a tyhle ty věci a plus tam je informace o tom, jestli škola je připojená nebo není připojená k Eduroamu. Předělali jsme během letoška monitoring tak, jak byl vzniknul nový rozcesník monitoring Eduroam.cz, kde jsou všechny komponenty shrnutý. Je předělaný i ten základ, na kterém to stojí. Nahradili jsme stařičkej na GIOS, který byl v provozu 12 let. Je to nahrazený Itzingou, je to řízený celý dynamicky pomocí Itzinga direktoru. A dokonce jsme použili i to nový webový rozhraní, který konzervativní uživatelé na GIOSu bývalýho nemají příliš v lásce a já musím říct, že po tom půl roce používání s ním jsem rozhodně mnohem spokojenější, jak kdykoliv se přihlašuju k našemu CESnetímu na GIOSu, který taky běží na Itzinze, ale je tam to původní rozhraní, tak lituji. Je přepsaná matice dostupnosti, ta běží na monitor eduroam.cz/metrix, když tam zkusíte vlíst, tak vám to možná zabije prohlížeč, protože začíná díky těm školám růst nade všechny meze a pomalu budu muset vymyslet nějaký jiný systém, protože pokud bude připojování těch škol pokračovat, tak už se to tam asi nevejde. Tak. Teďko v rámci toho připojování se chci zmínit o krocích, kterými děláme, když validujeme, jestli ta instituce dokončila nebo nedokončila připojení.
Formální požadavky, už jsem říkal, jsou na tom webu připojování eduroam.cz. Potom kontrolujeme samozřejmě technický stav, jestli to funguje. A potom kontrolujeme, jestli ta instituce vůbec vysílá eduroam. To bylo docela bolení hlavy, když jsem přemýšlel, jak udělat, a nakonec se ukázalo, že DAF funguje jako fantastická testovací sonda, protože množství studentů a obecně lidí, kteří mají eduroam na telefonu v kapse, je takový, že neexistuje skoro lokalita, kde by se nepohybovali. Takže občas s těma institucema řešíme, že jsou v železobetonové budově za proskleným, za metalikou, pokrytýma sklama a podobně. V drtivý většině to znamená, že mají nějakou chybu v nastavení té Wi-Fi. Kolegové si ze mě dělají legraci, když všude nutím, aby přepisovali eduroam tak, aby to bylo malejma, ale bohužel dochází k tomu, že se potom vysílá eduroam s velkým E a podobně. A když se to podaří nadetekovat, tak najednou žádná železobetonová budova, žádný pokovený skla. Funguje to fantasticky, 50 lidí kolem jde s tím nastaveným eduroamem. No, takže v prosinci jsem si říkal, že jako super, všechny jsme přežili, snad to bude dobrý, jenomže to je jenom samotný začátek, že jo. Ty projekty mají udržitelnost 5 let a my s nimi budeme muset nějakým stylem komunikovat, aby to jelo. Mám pocit, že spousta středních škol nedocenuje přínosy eduroamu, mnohdy vysílají další sekundární SSID, jako je žák, učitel, vedle eduroamu, a z té debaty mně vychází, že v podstatě to nevidějí žádnou výhodu, prostě museli to udělat, aby získali dotaci, tečka. Já si myslím, že je docela plus, že se povedlo je přesvědčit k tomu, že mají IDP, takže snad časem zjistějí tu hodnotu. A do budoucna plánujeme ještě pořešit nějaký zjednodušení monitoringu, aby jsme mohli předat část práce na naše dohledové centrum. Rádi bychom nějakým stylem našli nějakou cestu, jak se s těma novýma uživatelema potkávat. Během téhle konference tady máme stánek, tak tam se případně určitě stavte. My jsme plánovali nějakou sekci, ale nakonec ten zájem byl tak malej, že jsem psal, že to asi zrušíme. Já nevím, jak to dopadlo, Jirko. A současně bych chtěl v podstatě poprosit každého zkušeného, který tady je, když někde kolem nějaký té střední školy narazí na něco, co není v pořádku, například na captive portál nebo něco takového, tak to jsou věci, které na dálku já nemám téměř šanci detekovat, takže bychom docela ocenili informace, že někde je něco špatně, aby jsme to mohli nějakým stylem vejít v kontakt s tou institucí a napravit to. No, tím pádem konec IROPu. Vysíláme pro vás eduroam už na 12 nádražích. Když jsem tenhle obrázek objevil, tak mě jako skoro pán vyděsil, jak strašně na kraji stojí toho peronu, tak ať si z toho dělám legraci, tak dávejte pozor na svý okolí, když používáte eduroam. Těch nádraží, to je Ústí nad Labem, Brno hlavní nádraží, který se nám teď teda stěhuje, no. Olomouc, Masarykovo nádraží, Pardubice, Ostrava dvakrát, Praha, ta je, tady byla Masaryčka, to už jsem říkal, Masaryčka, takže Praha hlavní nádraží, to jsou ty nejvyšší červený samozřejmě, Budějovice, Hradec, Plzeň a Zlín. Na tom grafu je docela hezky vidět ta poslední celá špička, to je neděle, to mi krásně vidět, jak po obědě se prostě všichni začínají pomalu někam přesouvat, nejspíš studenti do školy, že jo. Automatické nastavení eduroamu pomocí CATu, nepodceňujte to, kdo si myslí, že má dobře nastaveno nebo má pochybnost, stavte se. Aha. Stavte se na našem stánku, můžete si to tam vyzkoušet. A pokud se podaří, pokud tam dojde někdo, kdo to má špatně a nastaví si to správně, tak tam je malý dárek připravený. Doufám, že to kolegové ještě nezvládli všechno rozdat. Což byla teda pozvánka na ten stánek, plus bych vás chtěl pozvat na seminář o bezpečnosti, kde budu mít půlhodinovou přednášku o tom, kterak jsem vytvářel tuhletu prezentaci, která běží na APčku na tom stánku, plus je umístěný APčko v Technické ulici a chytá lidi, kteří mají eduroam špatně nastavený, krade jim jejich hesla. Takže tam budu povídat trošku o detailech. Což je ode mě všechno, jestli někdo nějaký dotazy má. Takže
My se budeme samozřejmě snažit to dělat tak, aby jsme je přesvědčili, že jo? Proto já jsem chtěl, aby měli možnost vydávat identity svým uživatelům, aby tam vzniknul ten tlak i z toho spodku, kdy ty lidi si na to snad zvyknou a budou to chtít používat, když jsou někde jinde. Protože jako my jsme ze začátku, nebo EduRoam běží na vysokých školách strašně dlouho a některé střední školy se s tím spolupracují a tam ten tlak vznikal od učitelů, kteří se vyskytují jak na vysoké škole, tak na té střední a chtěli na té střední škole ten EduRoam mít taky. Jo? Takže tam jako byly tohle byly ty první školy, které se připojovaly a já doufám, že se podaří ty ostatní přesvědčit, abych nemusel k tomu jako krajnímu momentu sahat. Ale jako nikdo po mně, speciálně pro mě osobně, nemůže chtít, aby jsem říkal, že je někdo připojený ke EduRoamu, když já budu vědět, že není. S tím já se prostě nejsem schopný srovnat. Nezbývá nám nic jiného, no. Jestli máte možnost je strašit, tak je prosím strašte. Jasně, já mám štěstí, že těch uživatelů na CESnetu mám relativně málo, takže tady v sále jsou jako určitě jaksi povolanější lidi. Nicméně může v tom pomoct EduRoam CAT. Průšvih je Android, který zvládá pouze jeden certifikát. Takže se dá se dělat přechodová instalace, kdy tam nastavíte dva certifikáty, lidem řekněte, prosíme, překonfigurujte si to, nebo budete doufat, že v rámci obměny těch zařízení, pokud jako máte dostatek času, si to nainstalujou. Průšvih jsou ty Androidisti, kterým prostě to musíte říct a vy si nainstalujete tenhle ten profil, až k tomu dojde. Aspoň trochu je, no. A je teda otázka, jak jste jakoby schopná instituce, jestli není tohle moment, kdybyste si měli pustit vlastní CAčko, jenom self-sign, pouze pro účely toho EduRoamu. Já to úplně nedoporučuji, protože jsou tam s tím nějaký bloky, ale pokud jako máte dostatek technického personálu, který aspoň trochu mám představu, tak je to možná dobrá cesta i z toho bezpečnostního hlediska.